Mě jsem vez z nádraží Pavel a seděli jsme v kavárně, čekali jsme ještě na štrudly, nevím, jestli jste už měli nebo ne. A on měl takovou dobrou připomínku, já jsem si vzpomněl na jednoho klienta, kterýho jsem konzultoval. Byl to ajťák a dostali jsme se k tomu, že emoční inteligence s tím analytickým myšlením nejde úplně dobře dohromady. Já jsem ho prosil o to, aby jsme v jedné fázi, kdy jsme nějakým způsobem zjišťovali to, jak na něj která věc působí emočně, ať to vyjmenuje od jedničky do desítky, tak jsme se dostali k tomu, že se mě ptal, který průměr má použít, jestli vážený, harmonický, aritmetický nebo geometrický. Takže zkuste zapojit ještě tak trošku představivosti, jestli máte podobný problém. Tenhle ten slide inspiruje už takhle někoho, kdo je v podobné situaci teď, třeba doma. OK, skvěle. Tak, jak já jsem se dostal k emoční inteligenci? Měl jsem vztah, ten vztah nějakým způsobem skončil a odjel jsem do Indie, tam jsem si našel nový vztah a začal jsem si myslet o tom starém vztahu, co na něm nefungovalo a proč, a tím pádem jsem těch x let zpátky začal řešit emoční inteligenci, protože jsem taky zjistil, že jsem v tom byl poměrně neúplně úspěšný. Opakem pravé lásky není nenávist, ale lhostejnost, což v dnešní době třeba vidím u spousty lidí a vztahu, který spolu setrvávají z nějaké setrvačnosti, jenom protože spolu jsou a právě tím, že nedokážou nějak konstruktivně komunikovat a tak dál, tak se dostávají do toho stavu lhostejnosti, kde už opravdu ty lidi jenom jsou nějaký, řekněme, paralýze a vedle sebe jenom přežívají, ale už spolu nikam vůbec nefungují a nikam se neposouvají. Abych to nějak zakotvil, tak bych v kostce představil jenom mozek, jak funguje. Máme nějaký systém, který můžeme tomu nazvat třeba psychologickou stráž, což je amygdala, která je úplně vývojově nejstarší. Je někdo tady, kdo se vyzná v mozku trošku? Slyšíte to poprvé? Ne? Slyšeli jste o mozku? Okay. Takže nicméně amygdala. Je to nějaká část, která je zodpovědná za instinkty. Je to psychologická stráž, to znamená, ve chvíli, kdy máte nějaký vnější impuls, něco, co vás může vyděsit, z čeho byste mohli mít strach, tak ta amygdala okamžitě vysílá signál do těch dalších vrstev. V pravěku, když prostě někde zašustilo listí, tak ten neandertálec buď utek, útočil, anebo ustrnul. V dnešní době už jakoby nám to bezprostřední ohrožení života nehrozí, takže bychom si měli ty naše emoce nějakým způsobem vybírat, a to je právě ta emoční inteligence, být schopný rozlišovat. Takže vy dostanete impuls do té amygdaly, z toho jde nějaká emoce, a například můžeme dát konkrétně, jak to zakotíme na vztah, tak třeba v jednu ráno přijde partnerové SMS-ka, není to poprvé, takže amygdala nějakým způsobem zarezonuje a ve vás to vyvolá emoci. Máte pocit toho, že budete útočit pravděpodobně. A až po čase vám dojde, to se zapoje ten vývojově nejmladší, ta vývojově nejmladší část, to je to ratio, ten mozek, ta hlava, to naše nějaké myšlení, rozum, a začne říkat, že jsme mohli reagovat jinak. Úskalí je v tom, že většinou to ratio může reagovat ve dvou fázích. Jedna je to, že si řekneme, že jsme to přehnali a začneme hledat nějakým způsobem možnosti, jak to příště udělat líp. To znamená třeba pracovat na nějakém návyku a tak dál, na tom, aby jsme to řešili konstruktivně. A druhá možnost je, že si vytváříme racionalizace. Čím jsou lidi chytřejší, kreativnější, tak tím lepší racionalizace si dělají a tím jsou neobjektivnější. Takže dokážete si vytvořit úplně krásnou síť toho, proč vlastně jste reagovali objektivně, ale už nevidíte to, že jste to prostě přepálili. Tak, já bych řekl, co to vlastně ta emoční inteligence je z definice. Ten pojem před 20 rokama zaved Daniel Goleman, napsal na to knihu Emoční inteligence, a já bych to nejradši ilustroval na tomhle tom obrázku, co jsem si umě nakreslil. Když si představíme ten pár, a teď teda nebudu rozlišovat ženu a muže, ale tak, abych nevypadal jako šovinista nebo feminista, takže prostě vemte si to ze svých pozice. Nicméně máme nějaký pár, který spolu nějak žije, a teď vzniká nějaký podnět na partnerově nebo na partnerčině straně a ta emoční hladina nějakým způsobem roste. Tahle čárka, to je ta emoční inteligence. Pokud ji máme, tak jsme schopni
tu hladinu nějakým způsobem korigovat a jakoby vystavovat tu emoční inteligenci na to, aby nás nějaký ten impuls nezaplavil. Ve chvíli, kdy tu emoční inteligenci ale nemáme, nemáme ty návyky, tak nás to samozřejmě zaplaví a je otázkou času, kdy ta vlna z jedné strany se přelije na toho partnera a dojde k tomu zaplavení úplnému. To znamená obou stran a pak tam nastává přesně ta lhostejnost. No. Strašně často se stává vlivem toho, že spolu ty lidi nekomunikují, že je ten jeden člověk permanentně zaplavený, ta amygdala je pořád vystrašená a jenom čeká na to, až prostě dostane další impuls k tomu, aby mohla zase zautočit. No, to určitě taky znáte. Ne? Někdo, kdo je permanentně připravený na to, že vás odstřelí. Takový hezký příklad na to byl, že amygdala říká jako tohodle z toho, jako tomuhle hajzlovi to oplať, a pak postupně doznívá jakoby to rácio a říká, no jo, ale on je to můj šéf, jo? Takže v tomhle v tom duchu. A blbý je, přesně jak jsem říkal, to zaplavení té jedné strany. Pokud je prostě ona stále zaplavena, zaplavuje tu druhou a zaplaví se obě, tak už je tam ta lhostejnost a ten vztah je velmi pravděpodobně do háje, protože pak ty dva fungují tak, že každý si schraňuje ty svoje emoce a dojde k tomu, že jakoby nějaký řešení konstruktivní nebo to vůbec se o to pokoušet je vlastně zbytečný. Tak, základ emoční inteligence sebeuvědomění. Dokázal byste někdo popsat, co to může být? Úplně prostě elementární věc emoční inteligence sebeuvědomění. Zkusí někdo. OK, druhá výzva. Dobře, takže mám nějakou schopnost sebereflexe, to znamená, něco dělám, tak řeším i to, jak to působí na mě a zároveň, jak já působím na to okolí. A uvědomuji si sám sebe prostě v tom komplexu toho dění. Aha, super. Ještě někdo doplní. Jo, tak je to přesně o tom, jako ten základ je to uvědomování si sebe sama, to vlastně říká se, že ten základ emoční inteligence je o tom, že jste schopni ovládat negativní myšlenky. To znamená, pokud máte prostě nějakou depresi nebo něco takového, tak jste schopni přijmout negativní stav věci, to je OK, ale prostě vás to nepůsobí na vás destruktivně. Takže to je ta úplně elementární věc toho všeho. Zvládat ty negativní myšlenky. Druhý stupeň je sebeovládání. To je přesně o tom, že jsme schopni se vymezit vůči těm primitivním reakcím, jako měl třeba ten neandertálec, uteč, útoč, anebo ustrnout. A jsme schopni tady nějakým způsobem efektivně pracovat s těma věcma, s těma vnějšíma podnětama. Třetí je sebemotivace, to znamená to, jak jsme schopni se nějakým způsobem učit. To, jak jsme schopni si zafixovat nějaký nový myšlenkový modely, mentální modely a tak dál, a vlastně změnit to naše instinktivní reagování na ty podněty. Jo. Empatie. A to už se dostáváme jakoby do stavu, který už se netýká jenom vás, ale je to o tom širším okolí. A empatie převážně můžeme se bavit třeba o kritice. Spousta lidí prostě kritizuje destruktivně. To znamená, útočí na charakter člověka, místo toho, aby útočila jakoby na tu věc, neutrálně. Samozřejmě, když se útočí na charakter toho člověka, tak jediný, co nastane, tak je, že ten člověk prostě se stáhne do sebe, ustrne a nebude s váma komunikovat. Já jsem tohle mám teď čerstvou příhodu v jednom sociálním podniku, jsem konzultoval a ty věci, které tam byly, pro mě byly tak nepochopitelné, že jsem prostě k tomu nedokázal mít odstup, na ty lidi jsem jakoby zaútočil. A jediné, co se stalo, tak bylo, že se nestalo vůbec nic. Prostě zavřeli se, nechtěli komunikovat, nechtěli přiznat to, že by to mohli dělat jinak a tak dál. Takže bylo to naprosto nekonstruktivní ve výsledku. A celý ten komplex, tak to je nějaká společenská obratnost. To je to, jak prostě jste schopni fungovat v mezilidských vztazích, ve vztazích s nějakou širší společností, širším okolím a tak dál. Jak jsem uváděl na začátku mě a ten můj vztah nepovedený, tak jsem si z toho vlastně z té konfrontace té emoční inteligence, to, jak je to teoreticky pojatý,
A toho, jak jsem to zažíval já, tak jsem si vybral ty 4 oblasti, které bych tady chtěl sdílet. Máte k tomu zatím nějaké otázky? Něco, co vám není jasný? A ty oblasti jsou komunikace, kritika, konflikt a kontrola. Takže jednu po druhý projdu. A zkusím říct ten konkrétní příklad toho, kde vlastně my jsme tam selhávali. V komunikaci, tak komunikaci pro mě jednoznačně ilustruje sluchátko, protože naše komunikace byla natolik emočně inteligentní, že jsme si vždycky dokázali vypnout telefon. Bohužel ne ve chvíli, kdy jsme byli spolu, ale když jsme byli každý někde jinde, takže ta amygdala prostě ta na každé té straně totálně byla splašená, ale vlastně vůbec nikam jsme se nebyli schopni posunout. Prostě každý si řešil to svý, to znáte, někdo vypíná telefon? Jste se smála. Já mám takového kamaráda, dobrovolnicky, když někam odcházím na nějakou plavbu, tak vypínám telefon, takže se děje sranda. A vždycky přítel mi vysvětluje nějakou veselou historku, proč vlastně, co by se nebyl, že jsem ztratil, někdo mohl odnést. No tak. Jo, tak to je super, přesně to dnes. Ale co by se? Jo. Leto, co druhé? Tak schválně, pak třeba dáte feedback na to. Nicméně je to o tom přesně, že pak jakoby ten jeden nebo druhý hledá to spojení, potřebuje nějaký to vysvětlení, potřebuje tu komunikaci a ten druhý permanentně uhýbá. Jo, čím víc ta, třeba v mém případě, že na to spojení chtěla, tak tím víc já jsem ho prostě nechtěl a tohle to gradovalo. Myslím si, že třeba mám konkrétní příklad zase jednoho klienta a tam je to přesně o tom. Druhá věc ještě v tomhle tom hrozně důležitá, a já se k tomu vrátím až k tomu konfliktu. Kritika. A nemyslím, to vidíte až do zádu, ale je tam napsáno, jako líbí se mi tvoje čepice, tvoje tvář je ošklivá, ale to tričko je hezký. Jo? Takže kritika. Konstruktivní kritika, jak jsem říkal, neútočit na charakter toho člověka, ale držet se nějaký ty objektivní roviny. A já v tomhle s tom takový termín jedovatý sarkazmus. To znamená, to je o tom, že vy si strašně dlouho držíte tu vlastní emoci, třeba z nějakého pocitu vlastní nedostatečnosti, nedostatečné vlastní hodnoty. Bojíte se toho druhého kritizovat, zároveň si tu kritiku bojíte přijímat a vlastně celou to dusíte v sobě. A to je přesně to, jak stoupá jakoby ta emoční hladina, až to prostě najednou praskne a vy spustíte ten sarkazmus, vy spustíte ty emoce a tak dál. Takže jako celou dobu to známe všichni asi, že prostě emoce nějakým způsobem kumulujeme v sobě. A čekáme na ten vhodný moment, kdy to budeme moct vypustit. Což je většinou ten moment nejnevhodnější. A konflikt. Tak, tady je napsáno, že jako naše láska se stává silnější a silnější. Jako kousek starého síru. V manželské poradně. Konflikt. Tam jsou dvě věci, hrozně důležitý. A první je inner game. To znamená to, že vy si můžete vybrat to, jak budete reagovat na nějaký ten vnější podnět. Něco vám prostě přijde, nějaký impuls a na vás je, jestli si vyberete tu reakci afektivní, anebo si prostě zpracujete tu věc jako takovou a rozhodnete se na to reagovat jinak. Nějak, řekněme zase konstruktivně, tak aby to něčemu přispívalo. A druhá věc je, to jsem teď měl, mám kamarádku ze Španělska a ona mi říkala, takový krásný přísloví, že vlastně nejde prominout bez toho, aby se i zapomnělo. A to vnímám ve strašné spoustě vztahů, že prostě lidi si prominou, ale reálně tu emoci v sobě pořád mají, neopustili. A v tuhle chvíli vlastně se dostáváte do toho začarovaného kruhu, že tu emoci jako někde ve vás prostě pořád je a jenom čekáte na ten moment, kdy to vyplá ven. No. Takže lidi si prominou, ale vlastně reálně tu tíhu ty problematiky pořád nesou v sobě a jak na to přijde příležitost, tak ji vypustí ven. To je pak o tom, že máte nějaký konflikt, řekněme dneska sobota, tak zítra už budou mít vyřešeny, ale vy se dneska dostanete do roku 2010, kdy jste nezalili kytky. Příklad. To asi taky všichni znáte. Bohužel v tomhle stanou zkušenosti to většinou dělají ženy. A poslední, kontrola. Nebo sebekontrola, seberegulace. A to je o tom nastavování těch mentálních modelů. O tom, že prostě jste schopný zapojit to ratio a vlastně přemoct ty emoce. Jo? Nastavit nějakou
nějaký sval vůle, nějaký návyky, nějakou sebekontrolu, přemýšlet o tom, jak budete reagovat na ty věci a tím pádem se vlastně vycvičit, řekněme, i v té inner game a být schopný přijmout ten vnější podnět a dokázat na něj konstruktivně reagovat. Někdo se chce podělit o nějakou zkušenost? Komunikace, kontrol, konflikt. A to poslední. OK. Nevím, jaký je čas? Může to někdo říct? 20. Děkuji. Teď se vrátím na začátek. Proč tam byly ty kondomy? Já jsem chtěl říct, že to je semafor, ale to je jedno. Semafor to je taky. Semafor to je taky a to je ta hlavní myšlenka toho, protože jako je to u té inner game, tak tenhle ten semafor značí to samý. Prostě pokud máte ten podnět, tak vystavte si nejdřív tu červenou, řekněte si jako stop, nebudu reagovat na tu první dobrou. Oranžová nebo žlutá, vyberu si x možností, podívám se prostě na to z nějaký širší perspektivy, z toho, co všechno můžu udělat jinak, než jsem to doposavat dělal. A zelená je pak to, vybrat si ten jeden model, který použiju. Ten jeden vzorec chování, něco, co prostě opravdu pomůže tomu vztahu nebo té komunikaci. A druhá věc, proč to uvádím a proč to jsou ty kondomy. A proč emoční inteligence? Protože třeba ve vymezení kontrakt IQ, tak IQ je něco, co jsme schopni budovat až ve chvíli, kdy jsme schopni třeba číst a psát. Takže to je jakoby nějaká znalost, která je závislá na něčem. Emoční inteligence je něco, co si budujeme opravdu od narození, od prvního dne žití, pití. A za co jsou strašně často, nebo víceméně převážně závislí naši rodiče, nebo ty, co nás vychovávají. A je proto hrozně důležité se na tu emoční inteligenci zaměřovat. Když bych použil to, co řekl právě Goleman, myslím, je to v té jeho knížce, že nás zajímá to, jestli ty děti umějí číst a psát, ale vlastně už nám je jedno, jestli příští týden budou mrtví, protože nezvládnou nějaký své psychické nápory. To je emoční inteligence. To prostě zvládat to sociální prostředí, rozumět sám sobě, mít nějakou sebekontrolu, sebejistotu, vůli a tak dále. Na citátu od Junga, existuje-li něco, co chcete změnit u svého dítěte, zamyslete se nejprve, zda to není něco, co byste měli změnit u sebe. To, co my předáváme jakoby těm dětem, jestli my jsme schopni mít to sebeuvědomění, mít u sebe kontrolu, sebemotivaci, empatii a vůbec nějakou tu společenskou obratnost, tak to je to, co my vkládáme těm dětem a ve výchově a ve všem, co vlastně my děláme, my je inspirujeme. A to jejich chování pak odráží vlastně náš samotný. Ty kondomy jsou právě zmínka o tom, proč my bychom nejdřív měli přemýšlet, jestli jsme, řekněme, celistvá osobnost, jestli tomu dítěti můžeme dát nějaký to sociální zázemí, to, aby se měl kde sebe identifikovat a měl nějakou tu sílu do toho života, nějakou tu sebejistotu a tak dále, a nebo aby jsme to prostě nedělali, když to tak řeknu. Nějakým odstupům. Za mě vše. Díky. Jo, budu rád za otázky samozřejmě. Nějaký dotaz k tématu? Tak jo, to je v tomhle týdě vše v celou. Jo, ještě takhle, abych... Děkuji. Já jsem vám chtěl s ohledem na tohle jako přijít nějaký dárek a udělat to jako soutěž. A já jsem zjistil, když zmrazíte kondomy, třeba když necháte v autě přes nic nebo tak, tak nefungují. Abyste se na to dávali pozor. Takže tady mám tady cenu útěchy. A akorát pojďme někdo vymyslet nějakou soutěž. Máme asi dost času, ještě ne. Myslím, že něco zahrát hezkýho. Třeba kdo zmrazil kondomy a pak je používal nebo tak. Jo. Na co? Že zmražení kondomy. Jak chci? Já bych to možná... Co byste tak řekla? Jak to dopadlo? To uvidím ještě. Čekáme. Tak to už je jasný, jak to dopadlo.
A ještě akorát nějaký jestli holčička nebo chlapa, že jo? Tak děkuji za pozbuzení. OK. Tak někdo, kdo má podobnou zkušenost, tak vyhrává knížku, řekněme. Nebo jsem blbý, jenom já. Tak se nám děkuje, jo? Tak pojďte, pojďte. Něco vymyslete. Času máme, hleďte. Třeba ještě rozvíříme debatu. Tak třeba nějaká jiná příhoda o tom, jak jste zničili kondomy? A pak je použili? Byl by někdo? Ještě když se vrátím k tématu, tak je tam něco, co vás zajímá? Co ve vás nějakým způsobem zarezonovalo? Mě třeba zajímalo, když jste zmínil tu sebekontrolu a sebeovládání. Tak je sice hezký si ty věci že uvědomit, ale potom docházíte k tomu, jako abyste se sebe ovládal a sebe kontroloval. Tam, jak jsem popisoval ten mozek, tak vlastně, jak je ta emoční část a ta, řekněme, část toho rozumu, tak ta emoční část, protože je o několik milionů let starší, tak vysílá vlastně zhruba desetkrát četnější impulzy do té části toho mozku. O nás právě je to, že my jsme schopni ten mozek vlastně jako efektivně používat. Jsme prostě schopni vědomě si říct, že třeba teď jsem to přehnal, samozřejmě zase musíme říct tu objektivitu, a vědomě jsem to přehnal a prostě ať si teď vytvořím nějaký jako návyk na to, abych příště reagoval jinak. Takže třeba, já nevím, návyk nebrat si věci osobně, tak pokud si každý den jako vědomě budu říkat, jako nebudu si to brát osobně, tak ten návyk se vypiluje. Jo? Návyk to je sval vůle, to je nějakých 20-30 opakování na něco, aby vy jste si vycvičili sval vůle na nějakou věc. Když budete chtít běhat, řekněme, tak prostě pokud 20-30krát vyjdete před ten barák, tak si nacvičíte nebo vycvičíte si ten sval vůle na to, aby se vytvořil ten návyk. Pak samozřejmě ten návyk se dá zvyšovat. S tím je to samý. Jo? Říct si něco jednoduchého, co můžete opravdu dělat každý den, třeba už jenom to si říct tu větu, jako budu reagovat uměřeně, a počas se prostě se vám to vyjde do těch sebenávyků, té sebekontroly a potom můžete zvyšovat. Jo? Návyk jako každý jiný. Jo, s vámi souhlasím, akorát je tam problém, že jo, já nevím, jestli vám třeba říká něco kineziologie, jo, tak tam, že jo, právě ta amygdala v momentě, kdy si napisujete nějaký takovýhle, máte nějaký uložený negativní zážitek, že jo, tak potom jednáte zkrátkovitě, v podstatě stejně, jak jste jednal v ten první moment, nebo jednáte právě typem útok, útěk nebo strnutí. A proč? Protože mozek v podstatě funguje tak, že on si pořád ukládá veškeré zážitky, které máte, které jste zažili. A v momentě, kdy se dostanete do té stejné situace, a tu situaci může v podstatě evokovat jakoby cokoliv, může to být vůně, může to být prostě třeba nějaká diskuze nebo prostě, vnější nějaký stimul, tak pokud se právě dostanete, měl jste tam nějaký negativní zážitek a dostanete se do toho stavu tohoto zážitku, tak právě začnete fungovat tady na tu čas. Jo, jako, to je přesně o tom, jako ta amygdala sice vyšle ten signál, ale vy už máte, jako, že vyšlo to nějakou tu emoci, ale vy už máte připravenou prostě tu novou myšlenkovou mapu, ten model toho, jako budu reagovat jinak. Jo? Jasně, no, tak jako ta kineziologie se víceméně tomuhle i věnuje, že právě odstraňuje tyhle, ale tam jde o to, že ten spouštěcí mechanismus jakoby je v tom, že vy žijete tu stejnou negativní situaci a potom reaguje to právě takhle tak jako zkrátkovitě. Jako ta, jo. Ta amygdala bude reagovat vždycky, jo, jako tu neodstavíme, ale jde o to, jde o možnost té volby, jo. A v momentě, kdy nemáte možnost té volby, tak prostě reagujete emocionálně. Jo, ale to je ta energie. Jako tu možnost volby máte vždycky. Když se budeme bavit o smyslu života, tak vždycky máte možnost si vybrat to, jak na ty věci budete reagovat. To, jestli to přijmete, nepřijmete, bude vás to deprimovat, nebude. Doporučuji možná v podobném duchu video, který je docela dobrý, Make Stress Your Friend. Jestli na TEDu, a tam je to přesně o tom, že vy si můžete zvolit to, jak vlastně tu emoci, třeba řekněme ten stres, tu v případě, tak jak vy na to budete reagovat. A můžete to vědomě usměrňovat. Jo,
100%. Já jsem se chtěl jenom dostat jakoby k těm technikám, které vedou právě k tomu, že máte možnost... Co s tím? Návyky. Na závěr techniky, když jste nešlete, máte tomu říct si něco a jak to teda, takže potom trénovat smysl. Jo, přesně tak, vytvořit si ty mikronávyky, jo. Pokud doteď jste nedělal vůbec nic s tím, tak prostě v první řadě o tom vůbec přemýšlet. Jo, tak si napište, nevím, lístečková metoda. Tady prostě má největší problém a kdo to nejvíc nechápe, tak můžeme tady, máme vítěze. A je to přesně o tom, že když si vytvoříte jako ten první, prvotní mikronávyk toho, že já nevím, když uvidím nezalitý kytky, tak se hned nenaseru. A pokud to prostě bude takhle ten každý den, co 20 dní jsou nezalitý, opakovat, což nemyslíte, tak je dost pravděpodobný, že to dokážete řešit konstruktivně, minimálně. Nebo jak s tím člověkem komunikovat, aby to chytil, tu informaci, protože já třeba už tohle je pokud mám zmáklý, že se to nám dá se rovnit. Řeknu mu to, prosím tě, on by si dal ty kytky, on je IT, takže jede na tom počítači, tak já mu to řeknu ještě jednou. Teď už jsem se naučila, aby toho naletí bez mé zálohy. Ne, to pak holky zkuste, to je super. Pak zjistíte, že já se toho nevnímám, když mi tady se vnímám samozřejmě. Tak mu to pošlo ten mail. To je o té komunikaci, jo. A to doporučuji na videa česky, je příběh dvou mozků. Odborná věc od Marka Gambra, docela si člověk uvědomí, že ten chlap a ženská, že to funguje úplně jinak. A chlapa musí ženská vzít, že po celou tyčí přes koule, pak si teprve uvědomí, že s ním ta ženská si chce pomoct. Otázka, kolik je to konstruktivní s ohledem na budoucí život. No. Pak se pobavíme o... Je fakt, že pak nepotřebuje jasný kondomy řešit. Pravda. A tohle to je zase ta komunikace, no. Prostě otevřená komunikace, vědět, co chci říct, jak to říct. Nedusit to v sobě. Pak už mě to hned třeba, no. Tak pak jako třeba to řeknu důrazně a to už mě chytne. A pak mi řekne, a to už na mě jako řveš. A musíte zkoušet. A pak už je to zkoušet. Počka potom. OK, ještě něco k tomu. Já jsem se chtěl zeptat, ano. Když teda říkáš, že teda řešit, než si to rozmyslet, teda, že se zapojí mozek a nepůjde nebo něco takového. Takže v podstatě ty emoce se někam můžou hromadit, nebo nemůžou se hromadit, nevím, jasně. Já nevím, jestli jste tady po začátku byl. Bohužel ne. Tak já tady najdu zpátky na ten slide. Přišel, já se tady budu chlubit s tím svým obrázkem krásným. Když teda to vezme z vaší strany. Tak vás pokud něco bude srát, tak se přesně u vás jakoby nějaká ta emoční hladina zvedá. Teď pokud máte tu emoční inteligenci, tak jste schopný s tou hladinou nějak efektivně pracovat. Mě třeba, já nevím, ty kytky jsou díl nezalitý, tak vyhrajete inner game. A pokud tu, řekněme, tu komunikaci nemáte, nemáte to zvládnutí a tak dál, tak vás ta emoční hladina zalije. A postupně, jak se to zvedá, tak to za chvilku zalije tu partnerku a to je ten moment, kdy vy začínáte útočit. Takže je to o tom pracovat s tím kognitivním zdrojem, což nevím, já jsem to úplně nezmínil, ale ten kognitivní zdroj to je přesně nějaká ta energie, kterou my potřebujeme na to, aby jsme dokázali ovládat tou naší hlavou ty emoce. Jo? Tím, že ty emoce jsou silnější, tak my potřebujeme hodně energie na to, aby jsme dokázali regulovat. Takže vy musíte vědomě pracovat s tím, že prostě ty emoce kontrolovat, aby se právě nedošlo k tomu jakoby přeplnění. Ale zároveň musíte dostatečně dbát na to, abyste měli pořád dost energie na to. Jo? To znamená, když budete prostě se strašně snažit, abyste nezautočil, tak vás to z druhé strany vyčerpá zase nějak jinak. Jo? Musíme doplňovat prostě energii, doplňovat kognitivní zdroj. Ještě, pardon, tam byla slečna před váma. Já mám problém, já už jsem na to přišla, ale... Tu tyč myslíte? Hele,
jestli máš problémy s komunikací s přítelem a že nedělá to, co ty chceš, aby dělal, založ mu na to sdílený Google kalendář, že ono to docela funguje. Jsem rád, že jsem na začátku zmínil, že jsme fajtní prostředí. Od vás. Já jsem se chtěl zeptat, ta červená čára teda značí emoční inteligenci. Je to tak? Jo, dotaz měl, jestli červená čára značí emoční inteligenci. Děkuji. Jo, ano. V tom případě teda, já jsem trošku zmatený z toho, když budu mít, když má člověk nízkou tu emoční inteligenci, pak ho to zaplaví tím způsobem, že pokotník je ve vodě. A když jí má vysokou, tak se pak rovnou topí. Jako myslíte, když by tohle se tady teď nebylo? Když budu mít nízkou emoční inteligenci, ta červená čára mi bude sahat, řekněme, po kolena. Já se pěkně svlažím, když ta voda přeteče. V případě, že moje emoční inteligence bude vyšší, tak vydržím déle, držet tu hladinu, tak aby nebyl ani trošku mokrej. A v momentě, když už to teda přeteče, tak se utopím. To přeteká postupně, že jo? Ale z druhé strany je tam ta hráz. Předniká postupně. Já si myslím, že tohle to je o tom průměru. Asi nějaký vážený bych tam dal. Ale jako je to o tom, když se budete šplouchat po ty kotníky, tak to je přesně o tom, jako že nemůžete být úplně pasivní, nemůžete být agresivní, ale je tam nějaká, řekněme, nějaká ta střední míra, což je ta asertivita. Jo? Prostě musíte si samozřejmě říct to svoje, prosadit se. Tak když vám to šplouchá na kotníky, tak jako máte potřebu se nějak projevit. To je samozřejmě v pořádku. A já pro lidi, když to pak šplouchá na maják, jako vej. Jo? Okay. Ještě mám dotaz, jak jako identifikuju vztah, který jde ze setrvačnosti? Když se tady o tom mluvil, jenom tak jako okrajově. Ty už jako to opravdu nemá naději. Jo, já myslím, že... V momentě, kdy o tom uvažuješ, tak už to To je docela dobrý. Jako myslím, že ta lhostejnost je jako docela dobrý identifikátor. Že pokud jakoby ten vztah čerstvý nějak se řeší, tak lidi mají pořád potřebu právě ty problémy řešit. Ale ve chvíli, když vás to prostě vyčerpává, tak od toho prostě odcházíte. Aby vás to prostě víc a víc neranilo, nevyčerpávalo a tak dál, tak si vytváříte nějaký ochranný mechanismy a tím pádem přestáváte už ty věci řešit. Jo, spousta nebo víc a víc věcí vám hostejných, radši prostě se zaměříte na sebe, aby vy jste se tím nevyčerpávali. Ale do tohohle z toho stavu dojdete právě tím, jako, že se prostě nekomunikuje, že se ty věci neřeší konstruktivně, neřeší se teď a tady hned, ale prostě se čeká na to, až ta hladina přeteče. Tady to určitě je potřeba interakce obou stran, že jo? Určitě. Jako jeden chce řešit a druhý utíká, to je potřeba. Jo, asi například do toho mýho vztahu, tak nevím, jestli jste někdy slyšeli o sloupovém modelu vztahu. To je úplně krásná věc, že když budete mít ten vztah, ty dvě osoby, tak pokud ty dvě osoby jsou jakoby plnohodnotní, jsou stejně vysoko, tak ten vztah vyskládáváte vlastně něco, co je na tom, tak prostě roste rovnoměrně. Ale ve chvíli, kdy je ten jeden nějakým způsobem hůř položený, nemá, řekněme, nějaký do sebe uvědomění, třeba ty základní předpoklady pro to být dospělý, když to tak řeknu, tak zákonitě stavíte šikmo. A prostě dřív nebo později ten vztah spadne. Myslím, tomuhle rozumíme. Jo, děkuji. No to je to možná podle mě taky částečným přístupem toho jednoho partnera k druhým. Takový ten model dospělý rodič dítě, nevím, jestli někdo o tom někdy slyšel, ale v podstatě to, že dospělý s dospělým, jako fajn, ale dospělý dítě většinou, nebo rodič dítě takhle. Že většinou jako s tím partnerem je jednáno v podstatě z patra, jako ty si nezalil ty kytky, jo, zase, jako to dítě sprdnul,
No ale v tom případě to dítě udělá jednu jedinou věc, že jo, uzavře se a nebude chtít komunikovat a tím pádem už nikdy nevyřešíme ten problém kytky. Jo, a to jste měl ještě navet na jednu myšlenku, že jako je to ve výchově, stejně prostě by třeba dítě se vzteká nějakým způsobem, tak vy mu řeknete přestaň, tak ve vztahu, když vypnete ten telefon, tak co se stane, že vy umlčíte jakoby tu emoci, nebo respektive jako ten člověk to přestane dělat. Když si vypnete telefon, tak vám přestane volat, nebo se vám spíš nedovolá. Když dítě řeknete přestane, tak to dítě třeba přestane. Ale je to vlastně jenom jakoby ten akt toho, ale ta emoce, ta prostě ta běží zatím. Jo, ta se nevyřešila. Ano. Já bych se chtěl zeptat, kdy je, nebo jestli je sebekontrola vždycky správně. Slyšel jsem několikrát na sebe zpětnou vazbu, to ty se hrozně zkontroluješ, nekontroluješ se tolik, buď trochu spontánní. Aha. Takže kdy třeba ta sebekontrola, jestli skutečně může být teda negativní taky? Určitě jo, protože to se pak dostáváme třeba do stavu té pasivity. Jo, že jako nereagovat na nic prostě taky není zdravý. Už třeba proto, že člověk neprosadí nějakou svoji vůli. To, co prostě je mu blízký, nebo to, co by chtěl, protože si řekne, jako já teď budu emočně inteligentní, emočně chytrý, tak prostě nebudu reagovat, nebudu do konfliktu. Ale ve výsledku si myslím, že spoustu lidí to pak vyžírá zevnitř. Jo? Takže určitě tohle to taky není dobře. Proto jako mít ty kotníky ve vodě je v pohodě. Kde najít míru? Pokus omyl. Pokus omyl. Jako, že na to prostě tohle to není nějaký ideální model. Ale jako teď vám tady můžu říct o svém vztahu, ale jako ve vztahu současným, tam to nebyl teda ten vztah, abyste si nemysleli, ale vztahy na dálku prý nefungují. Jako člověk ty chyby dělá stále, nebo to, aby prostě se vyvaroval aspoň tomu nejhoršímu. Jinak k tomu pánovi, co tam byl, tak abych tam měl kulturní vložku, tak v Indii je prostě naprostým zvykem, že přátelé, kluci, spolu chodí za ruku. To je jakoby znak přátelství. Takže mi s Gulabem, on mi dával banány, tak jsem ho měl docela rád. No, nehledejte v tom nic jiného, prosím. Tak vám to spolu slušel. Jo, to jste, tak pošli celou fotogalerii. Máte nějakou jakoby, profesionální deformaci, kde používáte úmyslně nějaké takovéhle poučky jakoby, ve svém vztahu? Ne, já si myslím, že těch chyb je pořád tolik a vůbec se to nesnažím aplikovat. Jako spíš je to o tom, jak jsem říkal, ten základ to emoční sebeuvědomění, to, aby prostě člověk znal sám sebe, aby se vyvaroval použiju jako nějakých fuck-upů. A ve chvíli, kdy prostě člověk zvládne tohle, tak zvládne i jako strašně dobře potlačovat to vlastní ego v tom vztahu, protože to ego třeba je hrozně často ta věc, která jakoby útočí, protože vy se bojíte toho vlastního zranění, co by vám ten druhý mohl způsobit, bojíte se ustoupit a tak dál, protože vlastně to vnímáte jako něco, co by mohl poranit vás. Jo. Ve chvíli, kdy máte tu vlastní hodnotu, máte nějaké to uvědomění, tak pak jste schopni přijmout i věci, které by vás vlastně jakoby dřív porazily, nebo byste to vnímali tak, jako, že to je něco, co vás prostě poráží, že ustupujete a něco všechno. Zeptám se, když tak po čase pak na tu deformaci, ale ne, určitě se o to nesnažím, jako to ne. Možná mohl někdo potvrdit tady, ne. Ještě něco? Tak jo. Tak já vám děkuju a přeju hezký zbytek dne.